macam hal gitu juga naik mesin. Ya Sentosa tuh. Das nicht tun. Baru. Wie gesagt. Ne, ne, koho? Do toho Mariko jasné. Nebo jo? To... Lučišník. Do Lučišníka, Lučišníka. Lučišníka, Rockmana otece. To ve, máš vedle Rockman, sebe, Rockman. Alius. Tak healer, teď fokus healer. Mám ho. Teď fokus ten se stavkou. Kurset, fokus kurset. Já tě zvednu, dobré. Je tam, je tam, je flash. Nice, nice. Ale ne, nemůžu, nemám speed. Nemám speed. Kaben. Jak, jakože tanci lid, bude, můžeš vyříct. Hej, má fakt málo. Má 200 životů. A za náma je ten, že jo, jeden. A fucker. Nemůže ven, když do ní bijem. Nemůže ven, když do ní bijem. Nemůžem ven, když do něj bijem. Tam to neoteče už. Nice, on je lučešník, že? Tak to si vezmu. Jo, pětkový lot, legendární. Oši, děkuju, fakt, vám, fakt mám moc děkuju. Zabil jsem typka. Hej, úplně vás dobré. Můžu. Mám na sebe celý, mám legendární luk, oh my god. Nemůžu jít koně. Dobré, GG. Luk, který stojí asi dobré, 200 litrů. Dobré, ten healer, já si vezmu toho stávku. Chcete jít do koně, já mám, já jsem si vzal koně, vole, byla. Kolik jsme jich zabili? A to ten tank? Všichni, ten tank žije? Já jsem mu zabil, teď, sám, solo. Chcete někdo trojkovýho koně, to máte asi všichni. Tam ještě leží někde čtyřkový, jestli chcete. Tam ještě leží někde healer, ne? Tak jdeme zpátky, patře. To je na mě, brnko, ty vole. A je na mě taky brnko, úplně nice prostě. Hej, ne, nemá ještě někdo, nevzal někdo jo, light, mám, adept, water? Mám toho healera, tak já si ho lutnu. Hoši. No ne, na nic nemám z toho. Light a depth pláte. On mě na tom, mám to, mě spely mám, na tom vzal jsem to. Na mě se, máš jo? No, light, pladet, no ale to je to. Tak daj. Hej, počkejte, chukuj, něco pro tebe mám. Pro mě? Počkejte. Hey, jo. Co je lepší? Hele, bude lepší tohle, když udělám